přítulky v Korejiští dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do Korejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7413 společnosti České dráhy ze směru do Mašice město pravidelný příjezd ve 12 hodin 48 minut přijde 6. nástupišti na 103. kole. Vlak se jízdu ukončí. Společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží přijede prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Rokycany a Berou. Pravidelný odjezd 18 hodin 54 minut. Osobní vlak číslo 7821 společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Beroun, přijíždí k prvnímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak.